Ne, myslím, mám hrát Zoe. Zoe je hrozný tryhard a pak když potkám něco takového, tak jsem naštvaný. Raději piknu něco, co tolik neumím a můžu se aspoň blamit, že jsem to nevyhrál, protože to hraju špatně. Zahrám si Kasiopeu. Měl jsi někdy trávu? Já už zhruba od 3 let jsem jedl pampelišky a kopretiny. Vždycky u babičky na zahradě jsem jedl kopretiny, anebo jsem z toho vařil nějaký pomyslný jídlo. No prostě jsem měl pestrý a zajímavý dětství na venkově. A celý rok jsem trénoval se vzduchovkou a učil jsem se střílet. Děda mě učil střílet na válečky a potom i na menší cíle se vzduchovkou. A když přijela pouť, kámo, tak jsem měl našetřený, vole, třeba 5 kilo od babičky, což bylo jako randál, že jo, vole. A já jsem to celý trávil tím, že jsem sral toho pána v té střelnici, který už mi přestal chtít cokoliv dávat, protože jsem všechno postřílel. Vždycky jsem přicházel a už jsem ho viděl. Ne, zase ty, táhni, je zavřeno, je zavřeno. Ne, kdybych utíkal, kámo, proč jsem to otáčel? Já mohl přežít. Doufám, že dostanu taky takovejhle gang, vole, s nějakýma double flashema. Ono prostě nemůže hodit po tu věž. Dřív neměl, protože... Why you bully me? You fucking bitch, why you bully me, everyone ask? Ten člověk bral Heralda! Tenhle člověk! Vole, on tady pobíhá jak, vole, žokej Váňa, kurva, okolo. Tady nejseš na pardubický skurvenej poníku, tohle není placená jízda na poníkovi. Ani nesmaďte Baruna! On ani nemá toho Baruna! Jako čekal jsem nějaký kemp, ale nečekal jsem takovejhle kemp teda. Jakože fakt je takhle rundownou, vole, neskutečným způsobem v early. Ty vole, oni mě jdou divenout. Okej. Midlane už je lost, tady z toho moc nevymyslím, ale hraju Kasiopeu, takže jdeme scalovat prostě. Hackerem neumí ganknout Ryzeo, tak třeba to hraje poprvý tu hru, co ty víš. Nemůžu za to flamovat. Třeba teďka koupil teprve účet, tak než se rozkouká, vole, v těch rankerech, víš co? Výtečně. Dva, nemám dalšího kanona. On bude zase soupeř. Nemůžeme jít hrát něco jiného dneska, oši. Já tohleto fakt asi nedávám. A ne, myslím, jsem někdy viděl tolik speciálních lidí na jednom místě. Ať už ta hra skončí, ty vole. Mě úplně jedno, jak dopadne. Ty vole, rád jim odevzdám tady tohleto elo, ať si ho vezmu, nabídněte si, kurva, mě je to úplně boost. Hlavně ať už ta hra skončí, na tohleto já... Na tohleto já prostě, vole... Kámo, mám takovej heartbeat z toho člověka. Ale já mám takovej heartbeat. To si vůbec nedovedete představit, tak neskutečně jsem triggered. Řekněte mi prosím, mám jenom overreaction? Jsem fakt jenom tak jako mentálně, vole, nestabilní, vole, osoba labilní, jestli chcete? A nebo je to fakt tohleto, vole, naskok jako z terasy, vole? Protože já mám pocit, že tohleto, co ten člověk předvádí, je fakt naskok z terasy, jako. Tady to máš, ty svině, vole. Užij si to, to máš za ten early game dive.
Ty vole, on tady pobíhá jak vole žokej Váňa kurva okolo. Tady nejseš na pardubický skurvenej poníku, tohle není placená jízda na poníkovi. On ani nesmajtne baruna! On ani nemá toho baruna! Já už nechci! Já už nechci! Ne! Ne! Snadná by vole byla, zničit tu Vardu. Jo, to je super nápad. Super nápad mi ho vyhodit z té miasmy, abych mu nemohl dávat damage. A pak doufat, že třeba vyhráme fight tak. Jste trochu pojebali, Joši. Tohle je prostě něco hroznýho. Tohle je příšerný. Tohle je strašný. Tohle je fakt jako smutný. Mně se chce prostě plakat. Mně se fakt chce plakat, kámo. To je nádhera. To jsem toho draka. Šli fajti, když tam nebyli ready. Parádička! Tentokrát ho máme! Jaj! Pocit štěstí se dostavil. Tohle my jsme dali ace? A já tam nebyl? Nice. Heka, you are 1v9. Ho! Okej, okay, to bylo docela sneaky ode mě. Okej, okay, nevím, jestli jsem to musel flashovat, ale při nejmenším jsem to flashovat chtěl, abych ho zabil. Tak ne, no. Měli jsme jít rovnou, vůbec jsme neměli jít na ten mid. Kurva, jsem měl ještě chvilku počkat. Je tam chytil jak v opice. A jestli máme flash, to je dobrý. Hehe. Tohle na Cassiopeii miluju ze všeho nejvíc. Ten obrovský zone potenciál, který má. Může všechny všude zounit, furt. Mít flash, tak je to úplná pohodinda. Pojďme. Ty vole, proč to neberem? Oni musí bránit bázi, co vám jebe, ty vole. Potřebuji vůbec ještě trefovat ten poison, nebo budu dávat IKáčka i bez ní? Já se budu dávat IKáčka i bez něj, si myslím. Oh, goddammit, hoši ty vole, tohle bylo příšerný, tohle bylo... Ha ha ha, děkuju! Je to u konce! Jo! Díky bohu! Kurva jo!